této krátké ukázce předvedu, jak se pracuje s rozšířením Active Diagrams. Mám otevřený dokument Wordu, kam můžu začít psát. A nyní se rozhodnu, že budu do dokumentu vkládat diagramy z Enterprise Architecta. Přejdu tady na záložku doplňky a první, co musím udělat, tak je říct dokumentu, který soubor, respektive kterou repository z Enterprise Architecta má používat. Já si tady vyberu z dokumentu, který Enterprise Architect používal nedávno, vyberu si nějaký a spojím to. Nyní můžu přistoupit k tomu, abych začal vkládat dokumenty. Vložím nebo stisknu tlačítko Add New Diagram. Chvilku to pracuje, protože se vytváří nová instance Enterprise Architecta v paměti. A poté se mi zobrazí stromová struktura podobná project browseru z Enterprise Architectu. Takže já se rozhodnu, že tady vložím diagram 1, stisknu tlačítko OK a vidím, že se do dokumentu opravdu vložil. Stejným způsobem, nyní už mnohem rychleji, protože instance Enterprise Architecta je v paměti, vložím další diagram. Dám tam 2. A vidíte, že vložení proběhlo poměrně rychle. Teď se rozhodnu, že v Enterprise Architectu diagramy změním. To není složitého, řekněme, že tady v tom diagramu, kde mám osobu a adresu, přidám novou vazbu na diagram, respektive nechám ji zobrazit. A use case, který tady mám, tak přeměnu například vlož adresu trvalého bydliště. Teď se rozhodnu, že to též chci vidět i v tom mém dokumentu. Opět není to nic složitýho, stačí stisknout tlačítko Refresh a vidíte, že 2 diagramy byly znovu načteny s tím, že zobrazuji aktuální stav, který je v Enterprise Architectu. Nemusíte tady znovu vůbec nic vkládat a podobně, vše na stisk jediného tlačítka Refresh. A to je vlastně celý.